Veselské zpravodajství právě začíná, milí diváci, dobrý den. Město Veselí nad Moravou zahajuje dva projekty, které by měly pomoct v sociální oblasti. Tím prvním je spolupráce s Agenturou pro sociální začleňování. Druhý má přispět ke zlepšení standardů sociálně právní ochrany dětí. Mapovat a důkladně poznat problémy sociálně vyloučených lokalit a zároveň přispět k jejich řešení je cílem spolupráce města Veselí nad Moravou s Agenturou pro sociální začleňování. Ta je jedním z odborů sekce pro lidská práva při Úřadu vlády České republiky. Spolupráce s agenturou ze strany města je motivována jediným důvodem, to znamená, chceme zlepšit situaci občanů, kteří mají ať už z jakýchkoliv důvodů potíže, ocitají se ve složitých životních sociálních situacích. S Agenturou pro sociální začleňování spolupracuje už 26 měst a obcí. Její pracovníci se snaží oslovit místní neziskové organizace, školy, úřady práce, zaměstnavatele, ale i policii a další subjekty, které můžou pomoct při realizaci konkrétních projektů. Po stránce pomoci existují různé programy, které ta agentura realizuje. Ne všechny se budou dělat ve Veselí. Začíná to například pomocí při výstavě například nových bytů nebo nových možností pro bytování. Pak jsou od programů dalších například takzvané sociálně aktivizační služeb, to znamená práci s rodinami, které mají malé děti nebo školní děti školou povinné. Sociálně potřebným by měl pomoct i projekt s názvem Naplnění standardů kvality sociálně právní ochrany, na který získalo město Veselí nad Moravou dotace. Zaměřený je hlavně na děti. Sociálně právní ochrana dětí je poměrně komplexní problematikou. I opět je něčím, co když se dělá dobře, tak může ty, kteří přijímají tu pomoc nebo tu péči z této strany, tak jak si ovlivnit celý život, nebo případně, když to nemá tu kvalitu úroveň, tak zase na celý život poznamenat. A je proto nutné, aby ta péče, aby ta práce toho odboru jaksi nevycházela jenom z dobré vůle, z platné legislativy, ale aby se dobře definovalo, co se má dělat, jak se má reagovat, jaké mají být postupy. V rámci tohoto projektu přijme město mimo jiné 3 sociální pracovníky, zajistí jejich vybavení, ale i proškolení. Sérii fotografií Pavla Popelky si mohou prohlédnout návštěvníci muzea ve Veselí nad Moravou. Výstava nazvaná Od jara do zimy mapuje slavnosti a rituály východní Moravy. Ředitel muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě, etnograf, doktor a kandidát přírodních věd Pavel Popelka se tentokrát představil v roli fotografa. Městské muzeu ve Veselí nad Moravou uvedl vernisáž svého cyklu fotografií pojednávajících o folklorních obyčejích a slavnostech, které se dodnes odehrávají na jihovýchodní Moravě. Ta výstava se jmenuje Od jara do zimy a vlastně jsou to slavnosti a rituály východní Moravy. Tak je to to, o čem je Morava. V podstatě začíná tady nějaká slavnost 1. ledna, končí 31. prosince, furt se tady něco děje. Já to se snažím jako zachycovat. Ať už je to fašang, Velikonoce nebo třeba jízda králů, jižní a východní Morava žije folklorními svátky prakticky neustále. Většinou na podzim se konají hody, nedílná součást společenského života každé vesnice. Z období adventu a Vánoc potom stojí za zmínku například mikulášské a tříkrálové obchůzky. Všechno, co je takové jako pozitivní pro nás Moraváky, to je krásné, co promluvá krojem, co promluvá obsahem, protože samozřejmě obyčeje mají plno morálních odkazů, taky co promluvá kolikrát něhou, jako lirikou, co jsou na sebe písničky a tak, tak je to tak všechno dohromady. Takže já si myslím, že kdo se chce něco dovidět o Moravě, o východní Moravě, ať přijde na tuto výstavu. Fotografie budou k vidění po dobu 2 měsíců. Výstava končí 24. srpna. Expozice je bezesporu velmi zajímavým obohacením pro všechny, kteří se folkloru věnují aktivně, stejně jako pro jeho pasivní obdivovatele a milovníky. Den dětí pořádají různé organizace. Ve Veselí nad Moravou jim poučný i zábavný program už 11 let chystají také myslivci ze sdružení Buková. Veselské louky koncem června obsadili malí i velcí milovníci přírody a myslivosti. V pořadí už 11. dětský den tady zorganizovali hajní ze sdružení Buková. Neskrývali svoji radost nad tím, že se účast rok od roku zvyšuje. Já si myslím, že děti jsou tady velice spokojené, protože pro ně připravujeme celou řadu stanovišť, kde si zasoutěží, zastřílí, poznají zvířátka, poznají přírodu a o to nám vlastně jde.
Po pravé straně silnice 1/54 směrem na Moravský Písek připravili myslivci kromě střelby a určování zvířecích obyvatel lesa také lanové aktivity, poznávačku zbraní, návštěvníci zhazovali plechovky, stříleli z obřího luku nebo zkoušeli dojit krávu. Celá tady tato akce se může dít jedině díky tomu, že se toho zúčastní všichni aktivní členové. Je nás celkem 37 a jsem rád, že všichni členové k tomu přistupují vysoce zodpovědně. A zodpovědně přistoupili myslivci i k odměňování účastníků dětského dne. Všichni totiž dostali dárkový balíček a mohli si opéct špekáček. Dospělí si vychutnali zejména zvěřinové speciality. Sportovci ze Zarazic první červencový víkend pořádali pouliční fotbalový turnaj. Ačkoliv se jednalo o první ročník, sešlo se 52 účastníků. S letní fotbalovou pauzou se členové tělovýchovné jednoty Ken Veselý nad Moravou jenom tak nesmířili. Hned první červencový víkend zorganizovali turnaj v Malé Kopané, který se hrál systémem 5+1. Byl velký zájem o to využít letní pauzu k tomu, aby se složili takové jenom manšafty, jenom tak z ulice udělat taký pouliční turnaj. Tak jsme vlastně se rozhodli, že ho uspořádáme a první ročník a zúčastnilo se 6 družstev, což považujeme docela za úspěch. Na zmenšeném hřišti tak o cenné body bojovalo 52 fotbalistů. Z vítězství se radoval favorizovaný celek Ken, který se, jak už název napovídá, skládal z členů domácího fotbalového oddílu. Druhou příčku obsadil někdejší úspěšný dorost FC Veselý s názvem Špek a těsně za ním skončilo družstvo Statek, taktéž bývalý místní fotbalisté. I když by se turnaj v Malé Kopané měl v Zarazicích uskutečnit i příští rok, organizátoři si rozhodně nekladou ambice pořádat velký podnik určený pouze pro zkušené hráče. Vůbec žádné omezení nejsou, kromě toho počtu 5+1, takže si může zahrát opravdu každý a k tomu je ten turnaj určený opravdu, aby si zahráli všichni, kdo mají zájem si tak kopnout, aby tady hráli všichni, co jsou v Zarazicích, aby ti, co třeba nehrají, tak normálně soutěžně za Zarazice nebo za Veselý, nebo co jsou bývalí hráči, tak aby měli možnost si zahrát. Milí diváci, děkuji vám za pozornost a budu se na vás těšit i příště u Veselského magazínu.